To byl zase den. Dobrý den, vítáme vás srdečně u naší premiéry, naší pompézní soutěže Gary nemá talent. Můžete se těšit na dramatické vystoupení našich zoufalých studentů, kteří soutěží o premiérový Battle Pass na maturitu. Jaký je váš osud? Zda uděláte maturitu, nebo jestli vás někdo v příštím týdnu nevyzkouší. A jak na to? Princip je velice jednoduchý. Stačí vytočit naše číslo 7062 a my vám prozradíme váš osud. Takže kosinus. Dobrý den! Dobrý den, nevíte, kdo z letošní oktávy neudělá maturitu? Udělám ji já? Hned se na to podíváme. V kouli vidím červenou barvu. Tomáši Kukole, vy k maturitní zkoušce přijdete v nevhodném oděvu, v červené zimní bundě. Už tady máme dalšího volajícího. 1 minuta hovoru za 67 korun? To je dražší než školní obědy. Běžte si raději najít skutečnou práci do toho nového McDonaldu na Černokostelecké. Den, tak nám je velice líto, že jste nešťastný a nespokojený se svým životem, takže já doporučuji obarvit si ve svém domě dveře na modro a... No tak to už vůbec. Bídné výkony našich tragédů budou pečlivě sledovat a hodnotit kvalifikovaní porotci, které si právě představíme. Opa! První z našich porotkyň je velvážená mistryně světa házení kostek 20 stěnů Petra Posourová. Po její levici dále sedí ambasadorka populárního programu Dějepis Minus Tamara Nováková. A ačkoliv v té naší soutěž v minulých letech byla nebyla, paní Věra Kolářová tady rozhodně je. Kde jste vzali toho moderátora? Teď on strašně houhlá, teď mu není vůbec rozumět. Místo Dané Horníkové je stále vakantní. Ale pozor, co to slyším? No promiňte no, prostě já jsem celebrita, prostě jsem fakt žádaná, jako sorry, jako co hodně potřebujete? A přichází první skupina Milovníci sosy. Kdo mi polili pivem moje dorny, který jste to právě vy, kterým nejvíc smrdilo zuby. Tak paní porotkyně, jestli jste nám mohla sdělit, tak se nám videoklip líbil? Bylo to úžasný, dynamický, zajímavý, viděla jsem tam spoustu lidí ve zcela nečekaných rolích. Pompézní Glaze. Jako opravdu mě překvapilo, jak pan kolega Hroma se dokáže adaptovat na hudbu, kterou bych vůbec nečekala, že může poslouchat nebo se nějak na ní nacítit. Samozřejmě i ty paruky a ta dramatická scéna mezi Kubou a tím autem, ta je taky fascinující. Tak jako vidím to dost k jedničce, možná je taková trošku křehká, přece jenom ta paruka tam působila trochu uměle, tak 1 mínus. A druhá skupina Riviera Warriors.
Kathy! Oh! What happened? Listen, I just wanted to thank you for literally the best party of all time. It was absolutely incredible, and I don't care what anyone says about you. You're actually really cool. Best party ever! Woo! Tak, paní poradkyně, jestli byste nám ho sdělili, tak se nám videoklip líbil? Tak mně se docela líbil. Podtrhla bych jednu chybu. A to, že jsem málem nepoznala pana profesora Horáka. To je napisky, no. To je. No a co teda nemělo chybu, tak to bylo vystoupení paní profesorky Posoldové. Takže já bych dala tak 1 s tečkou. To není nejhorší. A můžeme se podívat na třídní NPCčka a jejich výkon. No a protože jsme se právě dostali na dno rozpočtu, přichází komerční přestávka. Čau, chcete zažít nejlepší party vašeho života? Dělej tu minžu, teď a tady jedeme hotel 4 hvězdy na 26.2.2026. Národní dům na Vinohradech. Tancovat, chce se bavit, nechce se jí spát, hej, dívá se na mě, dívám se na ní. No to si musím zapsat. Nejbolec si ho to říká, přímo to prosí, hej, abych ji chytil za boky. Tak co, přijdeš? Líbí se, jak jsem spustej, šeptá mi do ucha, že hoří. Tam určitě přijdu. A teď se můžete pokouchat skupinou nejkrásnějších, nejsilnějších a nejchytřejších gigačedů Elitní draft. I said I need it. This Draco undefeated. Hit your block and then I bleed it. Go long. These bullets, he receive it. I can't see it. My wrist look like a snow cone, make her eat it. Once I see her, I give her that dope dick just like it's eaten. Then I leave her. I can't get caught up. I can't be on cheaters. Look at them people. You know what it is. Go put that dope before they breaches. Before they breaches, I'ma get out this bitch and I'm striking. I'm throwing my heater. Whole lot of money instead it keep coming forever. I'm living my life like a beater. Tak, paní porodkyně, jak se vám náš videoklip líbil? No, já nevím. Něco bylo fakt dobrý. Jestli tohle to jsou budoucí lékaři, inženýři, To abychom začali zdravě, no? IT a ekonomové. Ježiš, já jsem ráda, že jsem v důchodu. Světlé chvilky tam byly.
Jo, a teď si uvědomuju, byla tam jedna docela vtipná scénka. Matěj a chat GPT. Lev se nebojí podvádět. A moje hodnocení 6,7. A na závěr zazobané zlatokopky. Vyšla si z vyjebané dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Za celou splniť si svoje vidiny. Si vyjebaná zlatokopka. Ide ti len iba o love, od začiatku ideš len na hotové. Darčeky, kabelky, Louis Vuittonové. Si vyjebaná zlatokopka. Čavo môže byť aj rapavý, ale na tom ti vôbec nezáleží. Dôležité, že je lovatý. Si pojebaná zlatokopka. Už jo. No tak to video, jo, ty zlatokopky, no dobře, jako fakt úplně nevím, ale ty holky jsou strašně moc hubený na můj vkus, jo. Zlato, vůbec tam nebylo AU, vůbec, jako jak prostě to mám poznat. Co to tam bylo? Ty vločky, nebo co to měly být, jako nějaký drogy? Ten klip se mi absolutně nelíbil. Systematicky nebyl dobrý ten klip, ne. Po zhlédnutí všech poférních vystoupení je finální verdikt plně v rukou porotců. A nyní přichází slovo sponzora pořadu. Ale nebojte, po komerční přestávce jsme hnedka zpátky. Rychlé, čerstvé a chutné občerstvení na vás čeká v jedinečném obchodu Květ. Jsme na konci a je čas to rozseknout. A neohroženými šampiony naší epochální soutěže o skip maturity se stávají... Klasika, no. Jsem si přesně myslela. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen, z přímek se stávají zatáčky, točí se světcem na sračky, vedle mě zvrací princezna, nastavím dlaň a požehnám pro všechny jasný poselství, tomu se říká manželství. Otázek na žádnou vzpomínku, skládám si obrázek, kámen po kamínku, včerejší produkce šla do bezvědomí, nastává dedukce, co na to svědomí,
a už si vzpomínám, já byl jsem na srazu s kumpány, který mám, patříme do svazu, vlastníme doménu, tak si nás rozklikni, Svaz českých bohémů. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámem, z přímek se stávají zatáčky, točí se svět sem na sračky, vedle mě zvrací princezna, nastaví dlaň a požehnám pro všechny jasný poselství, tomu se říká přátelství. Stačí pár večírků společně s bohémy, za kterými se táhnou od školy problémy.